maličkej CRKT s takovým netradičním otvíráním. Trvalo mi chvilku, než jsem na to přišel. Pojistka je normální liner lock, ale otvírání probíhá právě tímhle tím posunutím střenky. Dá se to zřejmě nacákat, takže to člověk zvládne otevřít rychlejc než já, ale na to jsem bohužel neměl čas, na tenhle trénink. Trošku jsem se zlobil na CRKT, říkal jsem si, že když udělá takovýhle pokusy, že by to mohli dělat na větších nožích, protože na mě je to malý. A ta manipulace je celkově složitější.